Nikdy jsem podobné praktiky nevyužíval, nepotřeboval a nepotřebuji. Zakázané látky oxandrolon a klembuterol se dle mého názoru dostali do mého těla s největší pravděpodobností bez mého vědomí na 4denním reprezentačním srazu. Cítím se absolutně nevinen. Jak jsem řekl, nikdy jsem podobné látky nevyužíval a nepotřeboval. Mojí největší devizou je tvrdá práce, disciplína a vytrvalost. Proto jsem vyhrál i mistrovství republiky v Číně.